Tak hokej se hraje na třetiny, vlna z Brna na poločasy, poloviny a v té druhé polovině si zahrajeme lední hokej s míčkem. Ano, takzvaný hokejbal. No a taky vás zavedeme zpátky na střední školu, totiž na, respektive o střední škole, vznikají publikace, knížky humoristické, ty si představíme. Tak hele, kluci v Brně se do toho zakousli jako buldoci, no, opravdu. Jo. A Bulldog z Brno hrají první ligu. Ano, a právě o tom si s nimi budeme povídat. Uvidíme, na co všechno dalšího ještě narazíme. V každém případě máme tady Jiřího Dostála, trenéra. Dobrý den. Dobrý den. A Filipa Emera, hráče. Dobrý den. Dobrý den. Bavíme se o hokejbalu a samozřejmě o Bulldog z Brno. Ano, a hokejbal Bulldog z Brno, opravdu druhá nejvyšší soutěž v Brně. Dlouho se na to čekalo. První extraliga, že jo, a první liga je vaše. Tak a pardon, já bych si teda vzal asi slovo na začátek, no. Trošičku bych vás poopravil. Jiří Dostál je už teďka bývalý trenér, to znamená, já jsem v současné době přišel v podstatě jenom jakoby s Filipem prezentovat hráče hokejbalu a seznámit jakoby veřejnost s tím, že brněnský hokejbal v letošní sezóně opravdu posunul svoji laťku o stupínek výš, a to v podstatě tím, že se do Brna konečně dostala druhá nejvyšší republiková soutěž, která je, jak jste říkali, před chvílí první hokejbalová liga. Mm-hmm. Takže vy už dnes tedy ve funkci trenéra nevystupujete, ano. Ale o hokejbalu toho víte velké množství, takže všechno nám můžete říct. Tak, že bych věděl velké množství, to si netroufám jakoby tady o sobě tvrdit. Mm-hmm. Něco vím, něco samozřejmě nevím, ale pokusím se vám i divákům odpovědět, co bylo. Jste taková supervize, jakoby. Tak, už to máme jasno. Tak, máme tady samozřejmě ale hráče Filipa. Filipa, tak jak se hraje v první lize? No, je to určitě velký skok, protože já jsem do té doby sice hrával nejvyšší soutěž, ale jenom juniorskou, dorosteneckou, a pro mě byla mužská druhá nejvyšší soutěž velkou neznámou, a jelikož jsem i reprezentant, tak jsem se musel na to co nejvíc adaptovat, abych měl nějakou šanci se do toho reprezentačního výběru dostat. A myslím si, že po pár zápasech, kdy si ten tým jako takový celý už nějak sedl, poskládal se, řekli jsme si, co chceme hrát, tak si myslím, že už jsme se dostali do toho a už je to všechno v zaběhaných kolejích. Hmm. V čem jsou ty nejvyšší rozdíly mezi vlastně tím předchozím a teď tou novou pozicí? No, dorostenci jako takový určitě nejsou tak tvrdí, nehrajou tak agresivně. Nemá to takový spád, ta hra hraje se víc na krásu, na techniku a víc tam vyniknou individuality, kdežto tady v mužské soutěži se všechno odvíjí od týmu a od toho, jaký jsou hráči týmoví. A ten skok je tam opravdu razantní, ten skok na začátku byl fakt hodně cítit, jo? Ten byl hodně cítit, doslova. Doslova. Tak pojďme možná ještě tak pro pořádek představit hokejbal jakožto sport, v čem tedy spočívá. Tady vidím míček, ten bude, předpokládám, stěžejní. Já bych to vzal úplně asi tak z té nejjednodušší a nejpochopitelnější stránky, to znamená s porovnáním s ledním hokejem. To znamená pro všechny ti, kteří si hokejbal nedokáží teďka momentálně nikam zařadit, je to v podstatě lední hokej, akorát místo bruslí mají hráči na nohách tenisky a hraje se to nikoli s pukem, ale tady s hokejbalovým míčkem. De facto všechno jinak, stěžení základní zůstává. Dá se říct až na nějaké drobnosti, je to sport, který přímo vychází z ledního hokeje, to znamená, ta podoba je takřka 100%. A to je sport, který se hraje po celém světě? No. Nebo kde je jeho původ? Je to jako ledního hokeje Kanada? Nebo takovou je to trochu jiné? Mekou hokejbalu je právě Kanada, ale ten sport se rozšířil, dá se říct, do celého světa. Česká republika, Slovensko jsou v dnešní době takový lídři, vyhrávají mistrovství světa pravidelně a účastní se těch nejlepších mezinárodních akcí, ale z těch exotičtějších zemí se asi hodí zmínit třeba Kajmanské ostrovy nebo Bermudy. Na mistrovství se hrál například Pakistán, Indie, takovéhle exotické země. Ono je pravda, že tady člověk není limitovaný tím, že máš no, ten let, že jo? Jasně, takže vlastně Kajmanské ostrovy, ty asi lední hokej nehrají, ne? To ne. Takže si dají hokejbal. Ale Česko teda jakoby hokejová velmoc nebo jedna z velmocí, protože ten hokej umíme, lední hokej, tak my umíme i hokejbal hodně dobře teda.
dá se to tak říct. No. Je to tím, že ten hokej je u nás opravdu sport číslo 1-2 s fotbalem a ti lidi, co například nejsou tak šikovní na bruslích nebo nemají tolik prostředků, protože hokej je finančně docela náročný, tak si vezmou prostě ve volném čase hokejku, jdou si zatrénovat. Ale zase není to úplně tak, že by hokejbal byl jenom taková druhá sorta. Ne? Není to tam. Už je to taky takový poloprofesionální sport, kde ta určitá výkonnost je potřeba. No. A jak jsme na to vůbec teda třeba, co se týká toho srovnání se světem, s úspěchy a tak dále? No, dá se říct, že Česká republika je asi momentálně druhá ve světě, hnedka za Slovenskem. A to je pěkné. Ale byly doby, kdy to bylo naopak, kdy my jsme byli ti, co udávali směr a Slovensko bylo až vždy v našem stínu. No, no vy sám máte dva mistry světa, tituly. Bych vás popravil. Jsou to Evropy? Ne, více mistři světa. Vícemistrovský titul. No a pokaždé to bylo za Slovenskem. V kategorii do 16 let nás porazili Slováci ve finále a stejně tak v 18 let o 2 roky později. Takže zrovna ve vašem případě to Slovensko moc nemusíte. Ano, dá se to tak říct. No ale zase je to jakoby motivace, že jo? Do budoucích let. Vrátit jim to v té seniorské kategorii. Snad. Snad se zadaří. Mluvili jsme o tom, že ten sport vlastně je vnímán jako poloprofesionální, nebo už je to jakoby ta profiliga, která už třeba míří na olympiádu a podobně? Tak já bych trošičku asi to poupravil. Hokejbal jako poloprofesionální je určitě z hlediska výkonnosti těch hráčů, ale co se týče toho zázemí a finančních jako prostředků, které se v tom sportu točí, tak si myslím, že tam ještě opravdu mezi třeba tím ledním hokejem je obrovský rozdíl a potrvá to ještě nějakou dobu, než se to bude dát považovat za ten poloprofesionální sport v tom pravém slova smyslu. To znamená, aby se hráč hokejbalu mohl živit pouze hraním hokejbalu. Přesně tak. Tak. V tuto chvíli ještě neplatí. Ve výjimečných případech ano, ale je to opravdu spíš výjimečná situace. Je pár opravdu hráčů v celém Česku. Tak, jak říkáte. No a co se týče toho zařazení mezi vlastně sporty, které jsou třeba olympijské a podobně, tak jak jsme na tom tady? Pokud vím, tak hokejbal se o tuhletu vlastně metu uchází poměrně dlouhou dobu, že to je jakási vize a cíl všech tady, kteří se kolem hokejbalu pohybují, aby se hokejbal konečně mezi olympijské sporty zařadil, ale myslím si, že v současné době je to stále ve fázi jednání a hotovo to ještě není. Takže aktuální informace, které mám, tak snaha je, ale asi to ještě není úplně dostačující k tomu, aby se to povedlo. Dějí se někdy přestupy mezi ledním hokejem a hokejbalem? No, tak o tom něco vím, takže můžu říct, že jo. Spousta skvělých hokejistů hrála hokejbal. Aha. Z těch lepších můžu jmenovat například Dušana Salfického, golmana, který se hodně angažoval v hokejbale. Nebo mezi dalšími hokejisty můžu říct zase slavný hokejista Štimpl, který je dokonce předsedou Slovenského hokejbalového svazu. Takže tady v tomhle se dějí fakt velké věci někdy a hlavně v těch juniorských kategoriích, kdy někteří slovenští hráči čeští si jdou po sezóně zahrát i na to mistrovství světa například, takže jsou angažováni v hokejbale. A takhle jakoby neformálně jdou si lední hokejisti zahrát právě po trenálu jakoby s balonem a naopak skočíte vy na led a zahrajete si hokej? No, hokejisti to mají trošku jednodušší, protože tam nepotřebují žádnou techniku na rozdíl od nás. My bychom museli umět bruslit, což například v mém případě velký problém. Ale je to tak, no, jak říkáte přesně, ti hokejisti často, když mají volný víkend, tak jdou podpořit například tým, který je z jejich města a jdou si zahrát taky. No. A kdy začínat s hokejbalem? Aby to mělo nějaký smysl třeba právě při reprezentaci, anebo dá se začít i v pozdním věku? Já to teda můžu konkretizovat právě tady na Filipovi. Dá se říct, že ta doba, kdy jsme tady s hokejbalem Brně začínali, je už někdy od roku 2005, aspoň teda beru takový ty nový a srovnatelné podmínky s ostatní částí České republiky. A těm klukům bylo v té době 7-6 roků, takže opravdu si myslím, že tato doba, tenhle ten věk je pro ty hráče z hlediska vývoje i jako přístupu k tomu sportu ideální, protože dokladem budíš to, že někteří z těch odchovanců, kterými tenkrát rukou prošli a u hokejbalu zůstali, tak v současné době v podstatě hrají za reprezentaci, takže co víc ten hráč asi může chtít dosáhnout, než tohohle toho.
No, ona vlastně, když už člověk do toho jde, tak třeba s tím má zkušenosti, protože my jako kluci jsme šli s hokejkama do parku s tenisákem, že jo, a hráli jsme na lavičky, takže... V tomhle já zase spatřu třeba to kouzlo toho sportu, že většina těch kluků, kteří na hokejbal přijdou, tak do toho jdou právě s vidinou toho, že budou hrát s klukama, s kamarádama někde za barákem, jak říkáte, vystřílet na lavičku a postupem času se vypracují právě k tomu, že jsou z nich reprezentanti, jo. Takže to je taková ta přidaná hodnota toho sportu, že ty zjištní zájmy jsou až na to druhé jakoby kolej, což z mého pohledu je asi to nejdůležitější v dnešní době. Pojďme za klubem Bulldogs Brno. Co tam je vůbec za týmy? Jaké vlastně všechny ty soutěže hrajete a podobně? Máte na mysli konkrétně jakoby Bulldogs v Brně? Ano. No, Bulldogs v Brně hrají, jak bylo řečeno, tuhle tu druhou nejvyšší soutěž a kromě toho mají postavený dva týmy v žákovských kategoriích, mladší a starší žáky, a tyhle ti hrají v rámci regionu Severní a Jižní Moravy, to znamená, to je taková krajská soutěž ve dvou provedení. A to je ta Líheň, jo, která by mohla pokračovat potom zase. To je část té Líhně. Ta nejmenší Líheň, ta s Bulldogama až tak úplně nesouvisí, to jsou zase tady v Brně další hokejbalový týmy a je tam v podstatě nastavena taková kontinuita, že ti malinci hráči, o který se stará někdo jiný, postupem času dorostou a jdou k Bulldogům, kteří už navazují na to, co trenéři z těch jiných týmů v podstatě započali. Nevím, jestli tady zaznělo, vy hrajete od kdy? Kdy vy jste začínal? Jak je to s vámi? Já jsem začal ve svých 7 letech. Už se tomu věnuji nějakých 11 let, takže tak. No. Což těch 7 let je ten standardní čas toho startu, jo? Je to individuální, ale dá se říct, že z obecného pohledu si myslím já, že tohle to je doba, kdyby ten člověk měl s tím sportem začít, protože po všech stránkách je na to připravený a může ho to opravdu po této stránce obohatit. Když nás poslouchají kluci a chtěli by právě teďka k Bulldogům právě z toho parku to posunout trošku dál, tak co můžou udělat, jak to funguje? Je to v podstatě velice jednoduchá věc. Stačí si najít na internetu stránky buď to hokejbalového svazu přímo v Brně, nebo stránky Bulldogů. Jsou tam kontakty jak na trenéry, tak na všechny funkcionáře. Zavolat, domluvit se u každého z těch hráčů, je to individuální, ale v podstatě, jak jsem říkal, tenhle sport je opravdu otevřený pro všechny věkové kategorie, pro všechny výkonnostní cíle těch lidí a určitě, kdo chce s hokejbalem začít, tak mu v tom nic nebrání. Nemá cenu se ostýchat, naopak je to vítáno. Asi. Vůbec ne, vůbec ne. Já si ještě tak říkám, v hokeji jsou takové ty klasické posty, obrana, útok a tak dále. Hokejbal bude mít asi, předpokládám, něco podobného. Hokejbal má naprosto ty stejné posty. Začíná se golmanem v brance samozřejmě, který má naprosto totožnou výstroj jako ten hokejový. Pak se přechází k obráncům, kteří jsou na té ploše vždycky dva. A poté tři útočníci, no, dvě křídla, jeden centr. A vy hrajete co? No, já v klubu hraji pozici křídelníka, čili útočníka, a na reprezentační úrovni teďka nově pozici obránce. A pojďme to vzít z druhé strany, kromě toho puku a balonku a těch bruslí, jak je tam třeba rozdíl v těch pravidlech? Možná to může být zajímavý, nějaký drobnej, co tam je? Tak v hokejbalu platí pravidlo takzvané plovoucí modré. To je, asi bych řekl, nejpatrnější rozdíl mezi ledním hokejem. V podstatě to znamená zvýraznění a zdůraznění té útočné fáze toho sportu, protože útočící mužstvo, jakmile zaveze balónek za červenou čáru, tak automaticky může hrát až po polovinu hřiště, kdežto u ledního hokeje můžou útočící mužstvo hrát pouze po tu modrou, to znamená po tu třetinu. Aha, a tam můžou až dopředu. A tam můžou až dozadu, vlastně až na půlku, mají útočné pásmo celé pro sebe. Vychovali Bulldogs už nějaké známé hráče třeba? Tak tohle to, kromě Filipa samozřejmě. Tohle to spíš bych řekl je otázka pro lidi ne z hokejbalového prostředí a nedokážu posoudit, jak kdo z hokejbalistů je v Brně nebo i jinde známý, ale každopádně jsou v Brně odchovanci, kteří v hokejbalu něco dokázali a v současné době jsou stálicemi právě v té reprezentační jakoby úrovni. V tom našem povídání možná jsme neřekli ještě a můžeme na závěr právě vypíchnout, kde Bulldogs hrají, kde trénují a kde se to všechno odehrává. Tak to si dovolím zodpovědět já. Hrajeme u základní školy Kamínky v Novém Lískovci, kde máme teda hřiště a máme tam i zázemí, které nám nabídla škola. A tam taky trénujeme a s tím, že v zimní přípravě navštěvujeme různě tělocvičny, které se nabídnou. No. Ale svý venkovní hřiště máte teda máme v Lískovci? Máme právě v Novém Lískovci u základní školy. A jinak jste v zimě klasicky v různých tělocvičnách? V zimě ano, věnujeme přípravu právě fyzičce a tělocvičnám.
tak není co řešit. Přejeme, ať se daří. Kluci, vyražte za Bulldogy v tuto chvíli. No a našimi hosty byli Jiří Dostál a Filip Mér, tak my moc krát děkujeme. My také děkujeme. Děkujeme. Za pozvání. Ať padají góly. My vyrazíme právě teď na nádraží. Ano, konkrétně to bude pražské nádraží, konkrétně ještě Masarykovo nádraží. Tak se dívejte.